Jaromír Nosek. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Nazdar. Čau. Sedám. Takže nedávno jsem narazil na nějakou anketu a byl jsi zvolen, nebo vyměřen, jako nejhubenější herec. Až daleko za tebou byl Vladimír Javorský, řečený Kyslík. Hodně, hodně daleko. Aha, aha. No to vůbec nevím, no. Navíc, jakoby, já myslím, že Vláďa je lehčí, ale vyšší. No. Takže to. Takže... Ty máš kolik? Měl jsem tak jako 60 třeba do 30 a teď už mám úspěšně třeba 5-6 let, mám 70. Plousneš teda. Jdu nahoru, no. Jdeš no. Nahoru. No. Ty si dáváš taky nějaká předsevzetí, třeba od nového roku schodím 5 kilo nebo tak? Ne, já jakoby nehubnu, ale právě třeba jsem přestal kouřit, takže jakoby budu přibírat, si myslím. Zase. To je předsevzetí letošního roku, přibrat. No, ne, to je takový předsevzetí třeba od 13 roků, jo, protože ti táta vždycky říká, hej, podívej se, seš teďka hubenej, buď rád, seš jak lund, počkej po vojně, na vojně jsem nebyl, tak nic, a pak ti říká, počkej ve 30, a teď už říká, už asi nečekej ani, a to prostě, ne, nečekej. Prostě budeš hubenej, no a je to hotový. Prosím tě, ty nějak sportuješ? Máš to ze sportu? Já jsem dělal kdysi dávno 10 roků judo a tam byla taková věc, judo, no, nevypadáš. Tak nevypadá, ne, no, nevypadáš. Abych tě nezmlátil ještě. No, a tam byla taková věc, že aby zůstal v nějaký váhový kategorii, tak se jako hodně běhalo třeba ve svetru den před závodama, takže jsi měl třeba svetr, kimono, vyběhal jsi třeba 3 kila, vypotil, pak jsi došel na takový jakoby větší záchod a potom druhý den jsi byl třeba ve váhový kategorii 53 kilo, i když ti bylo 20 třeba, no. Jo, takhle ty si. No. A to se ti ten metabolismus takhle potom si to jako zapamatuje a takhle ti to dělá, i když už dávno neděláš judo, tak ten metabolismus ti dělá jakoby svetr a tohle. No. Vlastně. No. Já jsem myslel, ty jsi z Jilemnice, já myslel, že spíš lyžař bych tě viděl. Já jsem se v Jilemnici prostě jenom narodil a bydlel jsem v Semilech. A Semily jsou takový, jako taková zrůdička, že ani ne hory, ani ne český ráj, takže prostě sice lyže jo, ale ne tak často. Z Rudička tam říkáš? No tak, ono se tomu říká údolí hladu, že to je v dolíku a je tam nezaměstnanost trošku, tak takhle. Tak ale možná leco vysvětlit, tím si měl začít. Ale já jsem jakoby od 18 už byl v Brně, to je taky takový údolí, takže... Čeho? Nevím, ale vím, že jeden redaktor brněnský, nepamatuju si jméno, řekl jednou asi před rokem v televizi, říkal: "Dobrý den, tak jsem se vám přihlásil z Brna, což je shodou okolností jediný vtip, v kterým se dá bydlet." Tak... Takže to je takhle. Tak to je hezký humor od samotných Brňáků, tomu rozumím. No. Ne, ale tebe zase ta figura předurčuje k krásným rolím, nepochybně, že jo, ta typologie. Teplouši, náckové, prostě takovýhle. No. To je pravda, že vlastně cokoliv má společnost Třetí říší, to ti jde, tam si hrál. Naposledy jsem tě viděl někdy na podzim v Mídlovém Princi. Tam jsem byl jenom teplej. Tam jsi byl jenom teplej. Účastníci zájezdu, že jo, to je taky památný. Tam jsem byl taky teplej, no. A máš i neteplý role? No mám ty nácky přece. Ty nácky? No. Ty by neměli být, to je pravda. No a nebo ještě blbce taky hraju docela často. No a to není. Hubený blbce prostě. No, hubený blbce, nácky a teplouše. Prosím tě, a teď mám období teda doktorů, teď zase jakoby hraju doktory. Teď hraješ doktory? Normálně hubený doktory. A počkej, německý. A orientace? Orientace těch doktorů. Normální heteráci jakoby. Heteráci? Mluví česky, hetero, prostě pohoda. To musíš být úplně vykolený. Ne, já jsem z toho zmatený právě. Že jo? No, chodím nevíš, do gejbaru a hajluju, abych se z toho dostal. Počkej, já jsem slyšel, že jsi měl dostat nějakou pohádku. Ne, tak to nevím teda. Ne, ale tam to čeká. Že už nechceš hrát homosexuály, že už se toho bojíš. Nebojím, ale už jako nechci, protože lidi si myslí, že jsem teplej a moje žena tady někde je, ale všichni si myslí, že to je jako Kolombova žena, že jsem prostě jako to. Počkej, to se ti opravdu stává v životě, že říkají Míro? Jste si jistý? Říkají mě, že to je zástěrka, tohle jo, a tak no. To ale znamená, že hraješ moc dobře. Děkuju. Když ti to věřej, ty muži. No oni, já jsem měl i takový jakoby různý, byly i jakoby nabídky, takový jakoby zvláštní. Já jsem to nikdy nepoznal, jo, že třeba jsem se mnou bavil nějaký kluk a to nějak mezi řečí si ode mě vzal telefonní číslo, nevím, jak se to mohlo stát, a nevím, proč jsem mu ho dal. A... Všichni mě říkali, blbče, kdy tě teplej, nech ho bejt. A já říkám, ne, my si povídáme o autech a je to pěkný. Tak to nemůže bejt, že jo? Nemůže bejt teplej, když si bavíme o autech, o takových pěkných malých autech. No a druhý den mě třeba přišla SMS, kdy půjdeme na kávu a já myslím, že se zase budeme povídat o autech. A... No,
Jaká byla káva? Já jsem nešel. Nešel, no. Přece jenom ti to jako... No dala. Pak mě to došlo, že když se bavíš s odbarveným týpkem, co má takový bodlinky, takže ti piče asi nepůjdete na kávu, takže třeba myslí nějakou jinou asi kávu úplně, nebo... Proč jsi šel k herectví? To mě zajímalo, protože ty jsi, pokud vy, maturoval... Já jsem chtěl teplou šanácky. Ty jsi mohl být doktor, že jo? No to hraju právě. No to já, ty jsi mohl být jako skutečným doktorem, nejenom to hrát. To jsem mohl, no, kdyby někdo nevymyslel chemii a fyziku a matiku, no, tak jsem... No počkej, ty... klidně biologický doktor, který jakoby neumí ostatní předměty důležitý. No. Počkej, ty jsi maturoval z biologie. Ty jsi latinsky... Já jsem maturoval... No. Ty jsi latinsky uměl názvy všech kostí v těle. To jsem uměl, no. Ještě furt? Femur, metatarsus, to je všechno, víc nevím. Intercostales. To jsi hodně vykostil od té doby teda, to jako... No. Tak jak jsem byl hubený, tak jsem to bylo vidět, takoby. Takže... Jsi to učil na sobě, jsi nepotřeboval pomůcky. No, v podstatě, no. To bys možná udělal tu školu. No, ale ty jsi byl velmi jako takový nadaný, co se týče umění, co pokud jim tak si kreslil. Ty jsi obmalovával kresby Michelangela, to jsi začal vysoko celkem. No, to je ono, to je ono. Přemalovával jsi Salvatora Dalího. Oni už byli po smrti, tak jsem si říkal, že nebyly práva. Že to můžu dělat, no. No, to je pravda. Psal jsi básně. To jsem taky dělal, no. No tak proč to herectví? Protože jakoby to byla náhoda úplná, že jsme dělali na Gimplu nějakou pohádku, takovou přiblblou a nějak jsem tam byl obsazen, docela mě to bavilo. Takže to byla taková jakoby poslední varianta, ale jako pak jsem zjistil, že to je vlastně dobrý, protože vlastně lidi mají jako různý nějaký povolání a já si můžu jakoby různý povolání vyzkoušet tím, že je jako hraju. Takhle. Kromě teploušů a nácků ještě si můžu zkusit. Jsi myslel, taky... že budeš širší ten rejstřík. No, jako on je, že jo, to si děláme srandu, že... A tak pro jiný herce jistě, ale tak nemůže každý hrát všechno. Hele, a proč jsi šel zrovna do Brna? Ze Semil? Jsi šel studovat jamu? Představ si, proč jsem šel do Brna. Ne, nebudu si představit. Protože jsem takhle byl v Praze na přijímačkách a tam Boris Rezner právě říkal takové podobné věci jako ty, že říkal, nepotřebujeme hubený holky, běž do Brna. Tak jsem jakoby... Čo, to byl do Brna a tam pan Karlík jako říkal, nepotřebujeme zase jakoby lidi, co mají sykavky strašný a já říkám, to jsem nevěděl, tak já se do příštího kola naučím, což bylo za 14 dní a on říkal, to je blbost úplná a já říkám, ne, já to zvládnu a přišel jsem vlastně do druhého kola a oni říkali, dobrý den, kdo jste a já říkám, no sek ze Semil a oni tak nashledanou, tak jsem... šel jako zase pryč, ale náhodou tam seděl jakoby v nějaký porotě Radek Baláš a otvírali muzikálový ateliér a ten říkal mě, nevadí, že syčíš, to se bude, že syčíš, že se to bude hodit na to zpívání, tam se syčet asi mohlo nebo co, a tak jsem šel jako na muzikál vlastně. Tak no pak jsi se to taky prosadil, že jsi první velká role v muzikálu Rebelové? No, to jsem byl syčák takový, to jsem si dal syčáka. Neteplej, neněmecký syčák prostě. No to byla první a poslední role toho charakteru. No. Prosím tě, někde jsem teď slyšel smát se mojí ženu, je to možný? Není možný, to je jediná, která ti fandí. Kde je? Tamhle, vidíš svoji ženu? Tamhle, mám vás představit. Tamhle, ahoj, to je moje žena, neteplá. Skoro ji nepoznal, takže já s tou zástěrkou. No ne, protože před ní sedí strašně chlapů, tak jsem si... A ty sám zaměřil svoji pozornost a dál už ten zrak nedošel. Jo. Prosím tě, mimochodem, ty máš nějaké herecké rituály? Mám, tak si jako poskočím vždycky. To bych potřeboval předvíst, to ne. No hele, já ti to vysvětlím. Prostě jsi takhle jako v zákulisí třeba, nebo před ostrou, když se natáčí, jo, tak já si tak vždycky jako takhle poskočím. Já to vysvětlím, proč to je, protože... Čeká, tréma je pryč, jo? Ne, já si jako poskočím, já ti vysvětlím, proč se to jako děje tohle. Když jsem chodil na jamu do Brna, na tu muzikálovou tady tu školu, tak můj spolužačky bratr Joška z Opavy dělal kompars u velkých produkcí. A tenkrát se točila Johanka z Arku s Milou Jovovič. A on jak kouřil ty jointy a byl tam s tím komparzem, tak ta Mila jakože, jestli tam někdo nemá hulení a kluci tady z toho komparzu, že jakoby jo, tak ta Mila si tam s nima dala jako ty brka nějaký, jak se říká, a teď on říkal, že najednou ho jako fascinovala věc, kdy ona měla jít hrát třeba nějakou klidnou scénu, jo, že prostě jako vystoupí, jde třeba nějakým lesem a teď jako je ta ostrá, že se řekne akce a ona jakože jde a je úplně jako v klidu, jo. A že ona těsně předtím, než byla ta ostrá, tak prostě bylo kamera jede, zvuky jede, tohle. A že ona strašně jakoby řvala a strašně se jako tak dělala hrozný jako věci, úplně vyskakovala hrozně do vzduchu a křičela a když byla akce, tak se úplně vyklidnila a byla
jdu. Víš, že se tak jako skoncentrovala. No a mě z toho zbylo jen to poskočení, protože u nás v našich podmínkách nemůžeš řvát, že jo, mlátit do zdi a tohle, protože jako by nejseš Mila Jovovič právě. Ty jsi taková zmenšená Jovovič. No, tak ono, jako když hraješ Buzeranta nebo Johanku Sárku, tak je to... Co, nemusíš tak vyskakovat, to je jasný, no. Dobře, tak no, takže takhle, takže já mám takovýhle jenom jako rituáleček, no. Já už se nedivím, že proč si přiděláš jako barman k tomu hrství. No. Aby si lidi nemysleli, že jsem teplý barman, tak... No. Tak prostě... Říká už 10 let, ne? Jo, no. Takže to napadlo jít jako do baru? Mm. Americký model? Ne, vůbec ne, to ne, jakože čekáme. No jasně, já jsem jako točil a pak jsem šel za bar, já to měl obráceně. Tak já jsem měl třeba od 20. srpna angažmá, ale začínal jsem zkoušet až 23. října. No a tak jsem si říkal, jakože máš hrozně času volna chodit do hospod různě, no a tak jsem si říkal, že jako by bylo lepší si zkusit jako druhou stranu barikády, že by to mohlo být lepší, že jako nebudeš tolik pít a třeba ještě vyděláš nějaký peníze, tak jsem to zkusil a zjistil jsem, že jsem moc nevydělal, ale za to jsem se daleko víc ožral vždycky. To se vyplatí. No, ale proto pak to děláš, jako, ale to, bylo, a to bylo to první, ale potom už to bylo opravdu, že jako to byl jako normální přivýdělek a jako v pohodě. A baví tě to, protože svým způsobem je to takový jako i umění, že to je práce s lidma, posloucháš ty příběhy, ty věci, co se jim dějou. Nejvtipnější vlastně, když v tom baru vlastně ty lidi přes ty panáky najednou zapomenou na to, že je jako obsluhuješ. No to takže, jsem se když přijdu do baru, že to je jako vtipný, že někdo ti vypráví něco, že ty mu dáváš třeba dvojitý vodky, teď ty víš, že už jich vypil třeba 6 těch dvojitých a on ti jako říká, já jsem 3 vodky a nic se to nedělá. A ty, to je skvělý, že se mě svěřuješ, ale já ti dávám ty vodky a já vím, že jsi jich měl 12. A jo, prosím tě. A po těch 12 říká, víš, že vypadáš úplně jak nosek, ten teplou z toho divadla? No. Já říkám, ne, já jsem highline a jsem v pohodě, takže tak, no. Navíc jsem tady autem, takže já jedu. No. Já ručky poznávají tě, ne, asi za barem. Jo, tam je to taky jako vtipný, že jedna nejmenovaná kolegyně přišla, když jsem byl takhle za barem a říkala mi, čau, co se stalo, už to nehraje. A já říkám, ne, já jsem tady normálně za barem, jako by pohodička, že mě to jako baví. A ona, ale, jak se nestyj. Mě to říct může. Netočíš, už tě nikdo nechce. A já říkám, no, tak asi mě nikdo nechce. Ona, já jdu do Ameriky, pojď se mnou, uděláme díru do světa. A já říkám, já bych spíš tady jako by zůstal a dodělal bych tu směnu. A ona, tyjo, tak pak cinkni. Víš, takže to... Jasně. A nebo bylo v jiném baru, bylo, že zase pán říkal, co to děláš, pičo? A já říkám... To bylo v Praze, ne? No, to bylo právě v Praze. To bylo v Praze. A já říkám, ale pán byl od jenu. No jasně. A já říkám, že jakoby to jako pracuje. Říkám, to není možný, když jsi žena z televize, ne? A já říkám, no, ale tak to se stane, že i člověk, který byl někdy v televizi, tak může dělat za barem. Chlapík, jo, to určitě. Zmizel a za chvíli se vrátil a říká mě, já už vím, to je tvůj bar, co? Jo? Takže prostě... No takže ty si s hrdostím hezky vyděláváš. No, já prostě takhle. Co umíš namíchat, co je taková tvé specialita? No já nevím, co bys chtěl. No, takový, co umíš nejlíp, jako čím překvapíš? Já moc jako nepřekvapím, no, ale jako spíš tam jde o to, jako jak to děláš, no, tak prostě těch koktejlů je hrozně moc a tak jako neumím jich moc, musím se vždycky na to podívat, že, ale nějakých ty základní prostě Cuba Libre, Mojito, Piña Colada. No ty jsou těžký, no. No. Třeba muchy, to je těžký, tam je 6 věcí v tom. No právě, víc říkám. No. Cuba Libre taky. Cuba Libre ne, tam jsou 2. Ne, někdo přidává Polaru, limetku. No. Někdo prostě limetku. No, už máš 3 a se dají 2 zapomenout. No, ale jsou třeba lidi, kteří si dávají třeba Virgin Cuba Libre, to Virgin znamená vždycky jako nealko, tak se jich ptám, jestli si dávají teda jenom kolu a oni ne, Virgin Cuba Libre, že bych chtěl. No. Je takhle. No. A je tam fůra takových zajímavých věcí, třeba paní chtěla místo Digestive, chtěla jednou, že by si dali s přítelem Digestoř. Digestoř? Nebo... Jak jsi to míchal? Ne, já jsem se smál, ale řekl jsem, ať to udělá někdo jiný. Jo, tak. Ale taky chtěla paní, tak samozřejmě místo mochita jsou makiáta různý, že jo. Makiáta? No, jasně. A pak byly kuřecí nachos s barbecue umáčkou, tak paní chtěla kuřecí chaos s BBQ omáčkou. No. Počkej, to mícháš taky? Ne, koktejl. Že se tam i vaří, víš, jako nebo jo, něco. Takhle, no. A co ještě bylo? Ještě decentní, úplně tupá nějaká paní s decentním tupým pánem v kravatě zase chtěli lazáně nějak intenzivně, bylo na meníčku a říkali, že by si hrozně rádi dali lazáž. Lazáž.
to uměli přečíst, no, vzdělanci, to vidět, rozhled. No, tak po té digestoři, že jo, kdo že už nemohli nic rozhodit. Kdo by se nedal na záž. Tvoje manželka je servírka, že jste se seznali, seznámili v baru, nebo? Prosím tě, jak jsme se to vlastně... Celý to říkat nebudu, to je celkem taková žinantní... příhoda, ale prosím tě, ve zkratce prostě my jsme se seznámili tak, že já jsem jakoby trošičku chodil s nějakou dívkou a psali jsme si stupidní jako básničky takový, jo, že jakoby takový prostě jako láska páska, ale jako naschvál, jo. A takhle jsme si vždycky psali, šli jsme někam na nějaký pivo nebo na nějaký drink a jednou takhle tahle ta Kačenka, jak se jmenovala, tak mě něco napsala, jako že jestli nepadám na pivo a já jsem jí odepsal, Míra má dnes premiéru, nemá čas na picí éru a poslal jsem tuhle SMSku a holka už nikdy neodepsala. Tak já jsem se musel teda zařídit jinak, že jo, najít jinou dívku a tohle a tak jsem jako byl tak nešťastný, že jsem jako by měl vyhledávat žen, hledal jsem dívku, teda, která bude si se mnou psát básničky, takhle pěkný a to. No a skok do okolností, asi za rok jsem začal bydlet v takovém loftu velkým v Davicích, kde bydlela ještě jako kamarádka číslo 3 týhletý Kačenky. Trošku se ztrácím v tom, no, ale... A ta mi říká, prosím tě, co jsi to provedl tý Kačence před tím rokem? A já říkám, prosím tě, vůbec nevím, co jsem jí provedl, když ona mě už nikdy neodepsala a tohle. A ona mi říká, když ty jsi napsal úplně hroznou věc. A já říkám, pozor, vtipné SMSky já si schovávám, pojďme se na to podívat do počítače. Tak se podívám do toho počítače, teď koukáme na tu SMSku a tahle ta Evička, ta její kámoška mi říká, no tak sám to vidíš, když jsi úplně idiot, co jsi jí poslal. Já říkám, teď sám vidím, že jsem jí napsal, Míra má dnes premiéru, nemá čas na picí éru. A říká, ne, tady je bez diakritiky jasně napsaný, Míra má dnes premiéru, nemá čas na píči éru, no. A takže to jako skončilo a ona si myslela, že jsem zrůda takováhle a to a celá ta její... Přitom jenom nemí česky. Přitom normálně jsem to napsal poctivě, ano. Tak jak to má být. Nevím, proč všichni čekají čárky, háčky, když tam nepatří, že jo? Ne, jasně. No a tak já říkám Evě, volej okamžitě Kačence, že to je všechno jinak, ale Kačenka mezi tím už byla zasnoubená s někým, tak byla nešťastná, zatímco Ivanka s někým zasnoubená nebyla. Takže já jsem prostě začal chodit jako s Ivankou a Kačenka nám šla na druhý... ale Evička tě z toho dostala a skončil jsi u Ivanky. Skončil jsem u Ivanky a ty... Kačenka s Evičkou šli za družičky na svatbu. Naši. Počkej, ty jsi prý někde žádal o ruku po třech měsících, jsem slyšel? No, asi zhruba, no, viď? Nebo po, no, po třech, no. Po třech, napovídej, no. Prosím tě. No. A že tě Ivanka učila, jak se žádá o ruku, což ty si předvedl, ale bez prstínku, si požádal. No, protože jsem nevěděl, že to je takhle jakoby to důležitý. Ježišmarja. Prosím tě, já jsem prostě... Počkej, takže na Dunách, moje ty žena, jsi Duny. Prosím, prosím tě, moje žena neobsahuje romantiku žádnou, jo, prostě, jo. Jo, nerozumí. Jdeš na vyhlídku, ona tady fouká, pojďme do auta, jo. Tak kdo by čekal, že bude čekat, že budu klečet a říkat nějaký, jako ty hovadiny o tom ne. Takže já vlastně jsem jí jako žádal blbě o ruku, že jsem si říkal, že to bude jako drsný, že nebudu jako romantický, jo. No pod Bordo je taková duna, taková anomálie, to je taková duna, která se trošku hejbe, je vysoká asi nevím, 100 metrů a dlouhá asi 4 kilometry. A na té duně já jsme zastavili, když jsme jeli ze Španělska přes Francii a říkám, tak požádám, tak tam tak stojíme. A říkám, hele, co kdyby, jako by... Počkej, ty tak jako jen tak stojíš, neklekneš, opravdu říkáš, no, co děláš zítra? Jsem si myslel, že se jí to bude líbit. Ne, zítra ne, já jsem samozřejmě si říkal, že to bude později třeba. No a říkám, co když jsme, jakoby, víš co, když takhle spolu tohle, tak jestli bychom třeba nemohli. No a ona se začala hrozně jako číhlit, co to jako je, kde jako prsten tohle je úplně život, co ne, ne, ta svatba je důležitá, tady si jen říkáme. No a ona se jakoby jako urazila trošku, ale já věděl, že nemá kan utíct, Duna je dlouhá 4 kilometry. Tak ona se honí ty 4 kilometry, no, no jak ono v tom písku to neuteče, že jo. Tak ona jako šla tou dunou, teď foukalo, já říkal, tak co, že jo, mám delší nohy, tak jí doženu. No a teď mě začala strapňovat na té duně, že mě teda ukáže, jak se to dělá, tak si klekla, začala mě žádat o ruku, mě to bylo blbý, tam bylo nějaký lidi tam byli, že jo, tak mě to bylo jako, že si myslej třeba, že jsem teplej a moje segra mě učí, jak se... Učí ve Francii! Že mě jako učí ve Francii, jak se žádá o ruku. Tak mě teda požádala vlastně moje žena o ruku, jako by říkala mě Ivankou toho tohle. No, no a tak já jsem pak se zase jako urazil, že jo, ale věděl jsem, že nikam neuteču, Duna má 4 kilometry. Tak jsem jako šel zase já někam, no a pak jsem se vrátil, poníženě jsem teda udělal tu jakoby proceduru. Protože jsi neměl prsten? No neměl, ale tak jsem jako udělal. To ti prošlo bez prstenu? No, protože už jsem, já jsem dělal takových prstenů už předtím, tak... Jeden. Já ti říkal, neber si manželku.
Takže prostě za teplouše tady 15 minut se netleská a ta řekne jeden. Hej, výborný. No a prosím tě, ale to nevíš jako bonusovou příhodu, že prostě potom za A moje žena prostě jako nemá prsty, ona má jenom takový špalíčky, jakoby, takže normálně jako třeba přijdeš do klenotnictví a řekneš nejmenší číslo prstínku a oni řeknou, to je tohle a to má třeba moje žena na kotník, takže já prostě musím říkat, nemáte třeba matku dvojku ze stavebnice Merkur, to je tak, že jí to bude plandat takhle a to. No a takže já jsem prostě koupil prsten dohod, potom v Čechách, že jo, dohod jsem se, že ho zmenšíme prsten, všechno bude bezvadňácký a to, že to bude krásný. Takže jsem si říkal, kde je tady nějaká pěkná vyhlídka? Hele, nikdy v Praze nebyla taková mlha jako ten den. Peklo. Tak já guma jí vezu na Strahov, že jo, a že tam jí ukážu takhle celou tu Prahu, která nebyla vidět vůbec, že jo. To zase kam jedem, kdy je mlha, co se děje, tohle, a já, že to napravím. Tak nakonec, jak tam je ten monolit, ty dva takový ty, tak v té škvíře mezi tím říkám, co je jáš prste. To jsi říkala, tu jsi musel tahat ven kvůli tomu a to To jsi mohl doma? No. Klečel jsi? Jo, klečel jsem, a on to nebyl vidět, tam má mlha. Tam byla fakt mlhá, že já jsem jí neviděl skoro, já jsem možná žádal takhle do týdny. Jsi si jistý koho? Já nevím, no, ale vzala si mě pak, no. Posíláš i do dneška veselé nebo poetické SMSky své ženě? Ona je v práci, teď já jsem jako doma a třeba napíšu, ahoj kočičku, hrozně si na tebe myslím a přijde mi zpátky. 2-1. Od mojí ženy. A já zjistím, že třeba hraje Kanada s Ruskem. Myslím, že to máte krásně rozdělený. Nevím, jestli to slovo krásně jako tak. Je to krásně? No, zatleskejte jí zase. Ivanka a Jaromír Rosek.